I letos se kunovičtí prvňáčci spolu se svými rodinami a novými třídními učitelkami sešli u sochy školáka Boříka. Do školních lavic tento rok v Kunovicích zasedne více jak 70 dětí. Dvě třídy v základní škole Upálenice a jedna třída v základní škole Červená cesta. Mnoho štěstí a úspěchů dětem popřála i starostka města Ivana Majíčková. My jsme v roce 2003 dostali nabídku od pana Božka Zemana, že k těmto dámám, které tady sedí a dřepí, že by se hodil ještě Božík a školák. A tak, protože se nám líbil, tak ho město zakoupilo. No a říkali jsme si, proč nevytvořit takovou krásnou tradici, že vlastně si děti na začátku toho školního roku přijdou sem tady k tomu školáčkovi a budou si přát svá přání, když mu sáhnou na nos. Žáci byli postupně představováni a měli možnost sáhnout si na Boříkův nos a vyslovit své přání. Ta byla nejrůznější. Někteří svá přání tajili, jiní se o něj nebáli podělit. Samé jedničky. Abych se měla dobře. Abych se měla dobře s mamou. Ať mám ve škole samé jedničky. Já jsem si přála, aby byl celý můj život šťastný. Musím říct, že rok co rok, když poslouchám jejich přání, tak vždycky je to velmi pro mě zajímavé. Někdy to myslí opravdu vážně, přejí si jedničky, přejí si úspěch ve škole. Z toho si zase přejí, že by chtěli auto nebo skákací hrad, ale někdy taky zdraví a taky, aby je třeba rodiče měli rádi. Na závěr uctila starostka památku autorovi sochy Boříka, hradišťskému výtvarníkovi Božku Zemanovi, který zemřel v květnu tohoto roku. První školní den absolvovali v Kudovicích také žáci střední školy letecké. Ta se může v letošním roce pochlubit prozatím rekordním zájmem, a tedy rekordním počtem prváků. Škola má 12. rok a letos jsme přijali 26 žáků na učební obor a 30 na maturitní, čili 56 žáků, to jsme nikdy v historii neměli, zájem o školu pořád roste. A musím říct, že u maturitního oboru už jsme asi třetinu žáků museli odmítnout. To znamená, že jsme vybrali ty nejlepší. Škola vzdělává budoucí letecké mechaniky, a to jak v maturitních, tak v učebních oborech. Absolventi s maturitou se zabývají spíše údržbou letounů, žáci v učebních oborech se pak zaměřují především na samotnou konstrukci letadel. Právě v Kunovicích pak mají přímou návaznost na zdejší letecké podniky, a tedy na praxi. Já jsem pořád přesvědčen, že je to jediné místo v republice, kde jde tato škola opravdu poctivě provozovat, protože podmínka leteckých inspekcí neboli leteckých úřadů je taková, že žáci musí mít třetinu praxi v reálném provozu letadel civilních, a to v republice nikde jinde není. Slavnostní zahájení školního roku si žáci střední školy letecké užili v prostorách Panského dvora v Kunovicích, a ani tady nesměla chybět starostka Ivana Majíčková. Mám z toho obrovskou radost, že je zájem čím dál větší o studium tady na této škole letecké, protože já si myslím, že ke Kunovicím letectví vždycky patřilo. A zaplať pánbu, tady máme firmy letecké, které se začínají výborným způsobem rozvíjet a potřebují spoustu odborníků. Takže mám z toho radost, že můžeme poskytnout i my tady tyto prostory pro důstojné zahájení školního roku.